Ahoj, já jsem Zdeněk Kaplan z kapely Grateful Astronauts a v dnešním videu si ukážeme techniku Selective Picking. Selective Picking je technika, kterou můžete znát například od Tosina Abbasiho z Animus Leaders nebo Tima Hensna z Polyphia. Selective Picking je technika, u které používáme tříklepy, hammeringy levou rukou, zároveň občas něco brnkáme buď to trsátkem nebo prstem pravý ruky a po většinu času tlumíme pravou rukou všechny struny. U Selective Pickingu je důležitý nastavení zvuku. Je potřeba mít kytaru, která má buď to single coily, anebo humbuckery, který se dají splitnout. To znamená, já tady používám kombinaci těchto dvou snímačů. Co se týče nastavení aparátu, tak je dobrý mít lehký gain, maličko crunch, který nám pomůže ty noty trošku zesílit, protože hodně toho děláme levou rukou, co se týče příklepů. A můžeme si nastavit i kompresor, ten nám pomůže ty noty ještě víc vyzběhnout. Dneska používám moji custom kytaru od Aviator Guitars. Je to sedmička, mám ji standardně laděnou, ale vám bude stačit šestistrunná kytara. Co se týče modelingu, tak používám Marshall JCM800, před ním mám kompresor a noise gate. První, co by se měl člověk naučit, jsou příklepy. Teď budu hrát v E-moll pentatonice. Dát si záležet, aby to bylo pořádně na hlas. Budeme muset použít hodně síly, co se týče levý ruky. Teďka do toho přidáme pravou ruku. Tak, zahraju dvojici levou rukou a k tomu brnknu H strunu. V mém případě to brnkám prostředníčkem. Celou dobou tlumím pravou rukou. Musíme tlumit všechny struny, tudíž musíte mít ruku trošičku níž, než jste zvyklí, abyste docílili tohoto zvuku. Když by to bylo bez tlumení, s čím víc gainu, tak tam bude trošičku bordel v tom zvuku, tudíž to tlumení nám to pomáhá trošku ukočírovat. A zároveň to tvoří takový specifický zvuk. Tip, který pro vás mám, je cvičit to s metronomem pomalu, dát si záležet, aby jak levá, tak pravá ruka byla dynamicky vyrovnaná. Tahle technika je lehčí, než se zdá. Když budete cvičit pomalu a pilně, tak to určitě zvládnete a já se na vás budu těšit u dalšího videa.